Tak přátelé, sklidíme se a jdeme požádat paní starostku o obec. Takže vážená paní starostko městí Susudolu, my masky před vás předstupujeme, já jako masopust vás žádám jménem celého průvodu o předání práva nad obcí a povolení pochůzky dne 4. března roku 23. A slibujeme, že na nikoho v obci nezapomeneme, že se budeme ke všem chovat úctivě a slušně, že všechny pobavíme a co nám nabídnou, vypijeme a sníme. Jako starostka městy Susudola vám pro dnešní den právo ráda udělím. Ty masopuste, ručíš za to, že půjdete od domu, kde vás pohostí, přijete, poděkujete, že všechny masky budou vykonávat svoji činnost tak, jak se patří, že se všemi zatancujete a všechny dobře pobavíte. Pochůzku musíte dokončit celou, ne že zůstanete v půlce. Ty medvědáři, veď medvěda. Určitě. A dohlížej, no, aby se choval slušně. Ty medvěde. Dohlíže na medvědáře. Zatančí s ženami, aby zůstali zdravé. A přeju ti, aby si všechny hříchy na hrb unesl. Je jich dost. Kdyby si nevěděl, přijď, já ti nějaký dám. Svoje. Svoje. Krychtáři, odsuď medvěda za všechny nasbírané hříchy a veď všechny masky k tomu, aby se chovali slušně. Zajaté hříšníky všechny spravedlivě suď. No my na to čekáme celou dobu. Ty hrachovče, skákej hodně vysoko, aby jsme měli letos obilí hodně vysoké. Zrníčka a klásky dávej hospodyňkám, aby je mohli dát pod slepičku. Je celé to strašně málo, takže rozdávej plnými hrstmi. Tak, no, máme... tady my jsme, co máš proti nám? Máš něco proti cigánům? Četníci, máme četníky. Četníci, dohlížejte na dnešní provoz. Hříšníky zatýkejte a veďte je k zodpovědnosti. Smrťáku, konej svou povinnost. Tanči se všemi obyvateli obce, aby byli příští rok zdraví. A nezapomeň na medvěda. Já je ten bude mrtvej. Vykate, nezapomeň a medvěda na konci poprat. Komínníci, dohlížejte na všechny komíny, všechny řádně vymečte, aby na naší vesnici nesedl červený kohout. A vy všechny ostatní masky, konejte to, co máte, bavte lidi, sami se bavte, kde vás pohostí, poděkujte a užijte si dnešní den. K tomu prosím naší hudbu, aby nám celý den vesele hrála. A dovolím si poprosit občany, aby naše masky za jejich úsilí řádně pohostili a také se pobavili. Já ti říkám, běž ode mě. Divné. Nebude to nikde.